Zdravé děti v člověku, je to tady. Než se pustíme do této recenze, nebo spíš unboxingu, tak bych vám chtěl ukázat střihovou kartu, kterou jsem doteď používal. AverMedia LGP Lite. Od samého počátku, co jsem začal natáčet let's playe na svém YouTube kanále. Jako musím říct, že sloužila dobře. O tom žádná. Ale je čas na změnu, no. Takže tuto pojedu do krabičky a zde vám představuji AverMedia Live Gamer Portable 2+. Je to novější verze té dvojky, co vyšla před zhruba 2 rokama. To je na obalu, ale asi z toho nic neuvidíte kvůli té lampičce. Jinak, ta střelná karta natáčí ve Full HD v 60 fps, takže se máte na co těšit. Konečně budeme natáčet ty let's play v 60 fps. Hurá, hurá, už bylo na čase. A to jenom díky vám. Mám teď tuhle tu střelnou kartu, jsem počítal s tím, že si ji pořídím zhruba tak za 2-3 měsíce. Abych si na ní našetřil, ale prostě díky vám ji mám už teď. Čili vám patří velký dík. Zásluhy jsou na vaší straně a moc si to ocením. Protože díky vám se teď posuneme o další level výš. Začalo to streamama, herníma streamama a teď to pokračuje touhletou novou střihovou kartou. Takže jdeme rozbalovat, podíváme se, co je vevnitř. Co jsem tak slyšel, tak se tvar té karty podobá jedné čokoládě, která se u nás podává. Vím, jaká je to čokoláda, ale teď neznám její jméno. Ale ten tvar připomíná tu čokoládu. Tady koukám 4Kčko, bohužel to je jenom to, kdybyste si do toho náhodou připojili PlayStation, teď nevím, jaký je poslední model, Pro, 4K Pro, která je ve 4Kčku. Následně byste tu střihovou kartu zapojili do 4K televize, čili byste měli prostě 4K obraz, akorát, že kdybyste to zároveň natáčeli, tak to bohužel natáčí jenom ve Full HD 60 fps, čili asi tak k tomu, ale teď si nejsem jistý, ale mělo být streamovat ve 4Kčku, to zjistím tenhle ten týden, no. Protože udělám pár testů se streamem a uvidíme. Možná jsem přišel na to, proč mi nefungovalo streamovat PC hry. Ale to až někdy pozdějc, takže jdeme na to. Hlavně opatrně. Pohodě. To je nic? Ne, vyjdu. Takže asi takhle. Vypadá hezky hranatá. Patrně, ať se nám to nepoškodí, jo. Je drobátku těžší, ale to nevadí, tady koukám 4K pass-through. AverMedia Live Gamer Portable 2+, jo. Výhoda oproti té minulé střihové kartě je to, že můžete přímo natáčet na microSDčko. Což je super, když třeba jste na cestách, tady si dokonce můžete i nastavit, jestli chcete natáčet, no. Tady buď na microSD, nebo rovnou do PC. Tady jsou porty na HDMI kabel, in a out, klasika, jako u týletý. Stejně tak i napájení přes microUSBčko, stejně tak jako prostě ukládání záznamů do počítače přes USBčko, tady koukám na sluchátka, mikrofon a tak. Jsem zjistil, že když tam zapojíte například herní headset, tak by to mělo nahrávat i váš hlas, pokud máte na něm mikrofon, takže to si taky otestuju, jestli to bude, ale nevím, jak na tom bude kvalita, no. Takže asi tak. Jinak ještě očekávejte, že dneska otestuji to video na jedné hře a to testovací video ještě dneska vydám, takže se máte na co těšit, bude to
ze hry Resident Evil 2, ale víc vám k tomu neřeknu, jenom řeknu, že se máte na co těšit, protože... No zkrátka, dobře. Dal jsem dvakrát hardcore pod 2,5 hodiny, takže víte, co to znamená, že pokud víte, jaký tam jsou ty bonusy. Tak obsah, další obsah tohohle balíčku, tak je HDMI kabel, i když já spíš budu používat ten svůj speciální HDMI kabel, který podporuje 4K, takže asi tak. Potom tady máme jo, micro USBčko napájení, krása a jack. Jo. Ještě jedna zajímavá to věc, jsem zjistil, že se dají nahrávat i let's playe z mobilu díky týhletý Avermedy, takže to taky otestuju, asi mi to půjde, tak nás čekají mobilní let's playe v 60 fpskách, což je paráda, protože těch her je hodně, hlavně těch DC her, WB her a volně těch klasických animáčů. Jestli mi tam někdo napíše, abych udělal let's play na Alien Blackout, tak jako se neznám. Jo, tady máme návod, krása. Jako kdyby někdo v dnešní době četl návod, to si radši pustím nějaký video návod na YouTube, kdybych se nevěděl rady, ale já mám taky pocit, že to bude stejná instalace jako u támhletý Avermedie. Jo. Takže si tak. Ještě něco, já se ještě podívám na krabičku. Asi jsem na něco nezapomněl. Jo, tady je obsah. PC, jasně, PC free mod, headset komentáry, jasně, nahrání, ještě i z headsetu, Red Central, jasně, ten používám, akorát používám ten starší. Ona vyšla nějak 4 toho programu, přes který se natáčí let's play, no přes který natáčím let's play, takže holci, budu muset nainstalovat tu novější verzi, jo, tady 4K 60fps, propustnost, ale bohužel ne nahrávání, nevadí. Jinak ještě jedna taková zajímavá věc, pokud jste nesledovali komunitu na YouTube nebo na mojí facebookové stránce, ty příspěvky, co jsem nedávno tam dával, tak předtím, než jsem si šel objednat tuhletu střevou kartu, tak jsem váhal nad tím, jestli si nemám náhodou objednat spíš Avermedy Ultra, to je střevá karta, která natáčí ve 4K už, akorát ve 30 fpskách, ale natáčí také ve Full HDčku a ve 120 fpskách. Jenomže problém byl v tom, že tato střevá karta je podporovaná pouze Windows 10, já mám 8.1. Takže možná někdy v budoucnu, až si sestavím herní PC, ale to bude až za hodně dlouho, že? Protože v dnešní době herní PC stojí, no, když si podíváte třeba na Agreala, tak on má počítač za 150 tisíc. No taky, že mu utáhne všechny hry, že? Holci, já počkám, no. Až něco našetřím, až něco vydělám. Bohužel. Ale s tímhle si užijeme kopec srandy. To jako můžu zaručit. A tu poctu bude mít hra Resident Evil. Už dneska. Máte se na co těšit. Bude to lepší zážitek než ve 30 fpskách. To jako jo. No. Tohle bylo asi všechno. Jak jsem řekl, ještě dneska vydám to testovací video, ať vidíte tu kvalitu a ten rozdíl mezi předešlýma let's playema a tím let's playem, nebo tím testovacím videem, které dneska vydám. No, mám tady micro USB, micro SDčko. Jde tam? Jo, jde tam. Paráda. Super. No tak... Kdyby mi náhodou nefungoval počítač, tak tam hold. Dám microSDčko. No, to by bylo všechno. Máte se, jak jsem už řekl, na co těšit ještě dneska. Začíná nová éra na našem YouTube kanále. Takže tohle bude všechno. Jinak dole v popisku videa máte odkazy na můj Facebook, Twitter, Instagram a YouTube, kam denně dávám různé novinky, zajímavosti a informace o tom, kdy a jaká videa vyjdou.
však víte. Také tam najdete ještě odkazy na můj Patreon, SMS donate a PayPal donate, kdybyste mě náhodou chtěli těm tím způsobem podpořit. A vy, co jste mě tímhle tím způsobem podpořili, tak díky vám mám teď tuhle tu středovou kartu, takže vám předem moc, no, ne předem, za to vám z celého srdce moc a moc děkuji. A ještě něco? Pokud vám toto video líbilo, dejte like, odběr a sdílení. Tohle bude z mojí strany pro všechno a uvidíme se u dalších videí, tak zatím čus.